Ahoj, Laura a vaše otázky. První otázka je od Sandry. Sandře je 25 let. Můj přítel je na uniformy. Zruší ho letošky nebo vojandy. Chodíme do půjčoven a musí mu je doma hrát. Upraví se to? No, nemyslím si, že by se to tolik upravilo. Možná se to trošku pozmění. Protože když se zjišťovaly profese, které třeba muže nejvíc zrušují, tak jsou to právě lékařky, letušky, vojandy, prostě tam, kde jsou nějaké uniformy. Myslím, že se to ale může ještě posunout, jestli se ti zrovna tohle to nelíbí. Tak dnešní doba je taková, že frčí teď Wonder Woman nebo Catwoman. A všimněte si, že v těch půjčovnách těch šatů je tohle úplně nedostatkové zboží. Takže to, co vybírají dnešní mladí, je tohle. Možná to zkoukni a snaž se to napodobit. Možná si vem inspiraci z toho, co teď letí. A věřím tomu, že tvůj muž bude úplně bez sebe. Ale jestli čekáš, že ho to vzrušovat už vůbec nebude, nic z těch uniform, tak toho se asi nedočkáš, protože prostě takový už někteří muži jsou. Druhou otázku máme od Martina. Martinovi je 42 let a píše, že je ve vztahu již 20 let. To znamená, že se ženil ve 20, skoro ve 20, ve 22. A píše, že v tom vztahu už to začíná být lehká nuda. Napsal lehká nuda, tak to je ještě, to má šanci. Ptá se, jak to oživit. Ve vztahu po 20 letech už se známe natolik, že už víme, co se nám líbí, co se nám nelíbí, co nás přitahuje, co nás nepřitahuje. Většinou v sexu měníme 3, 4, někde, když je lehká nuda, tak možná 5 poloh. A potom samozřejmě všecko ubíhá stereotypně dál a dál. Jak to můžeme oživit? Určitě pracovat na vztahu a vyhledávat společné chvíle. Společné chvíle bez dětí, abychom měli společné zážitky. A společné zážitky jsou fajn, i když jsou na jiných místech. Protože právě ta změna místa v rámci sexuálních zážitků, tak ta funguje naprosto perfektně a pomáhá tomu oživení. Takže se prokázalo, že třeba sex v přírodě, sex v autě, na kuchyňské lince, no a určitě vás teď napadá všude možně, kde by to mělo být. Další možností, jak to oživit, je nějakou změnu ve svém životě, třeba společně se podívat na porno. Společný prožitek nějakého sexuálního zážitku týkajícího se třeba tantrické masáže nebo společných masáží. Vidíte, už vás napadá, co všecko jste zažili? Klidně nám napište a my to zveřejníme, co všecko vy jste zažili a čím jste vlastně v tom sexu oživovali vy, váš vztah. Ale milenkou to moc neoživíte. Poslední otázka, tak ta je zase pro naši umělou inteligenci. Já už se na ní moc těším a ptá se na ní Libuška. Libušce je 48 let. Když jsem podávala žádost o rozvod, bylo mi řečeno, že je to normální. Rozvádět se prý chtějí především ženy. Je to pravda. Co nám na to poví umělá inteligence? Je to pravda? Není pravda, že se rozvádějí především ženy. Rozvod je osobní rozhodnutí a může být způsoben různými faktory, které nemají přímý vztah k pohlaví. Lidé se rozvádějí z mnoha důvodů, včetně neslučitelnosti charakterů, nevěry, finančních problémů, neshod v hodnotách nebo změn v životních prioritách. Statistiky o rozvodovosti se mohou lišit v různých zemích a kulturách, ale není správné generalizovat a tvrdit, že se ženy častěji rozvádějí než muži nebo naopak. Rozhodnutí o rozvodu je individuální a závisí na konkrétních okolnostech každého páru. Je důležité respektovat a chápat, že každý má své vlastní zkušenosti a důvody pro rozvod. No vidíte. A dneska je situace, kdy s umělou inteligencí nesouhlasím. Myslím obecně, že rozvod není normální. Rozvod je selhání a přináší spoustu neštěstí do vztahu.
A jestliže budeme brát, že je to normální, tak se nebudeme snažit ten vztah zachraňovat. To je první věc. A druhá věc. Statistiky ukazují, že je to skutečně tak, že častěji podávají žádost o rozvod ženy než muži. A ten poměr je zhruba 2-3:1 muži. Takže 2 nebo 3 ženy ku 1 muži. Ale fakt je také takový, že někdy, když ty důvody nejsou pádné, tak někdy ty ženy si to uvědomí, že to nebylo správné rozhodnutí. Protože jiné statistiky nám ukázaly, že zhruba 26% žen potom jako lituje svého rozhodnutí. A to už je pozdě pak bycha honiti. Takže, milé ženy, než podáte žádost o rozvod, přemýšlejte, jestli skutečně jsou to ty vážné důvody, které neumožňují to, abyste byli šťastní vy ani vaše děti, a jestli skutečně jste udělali všecko pro záchranu vašeho vztahu. A když nevíte, tak se poraďte. Dojděte do manželské poradny a poraďte se s odborníkem. Dejte tomu ještě tu poslední šanci. Toto rychle uteklo, že jo? No takže já se budu těšit na vaše další otázky. Brzo zase. Naschledanou.